Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme opět na Loizu, neboli na Loizova Shermana s označením M4A2. Vím, že těch Loizů je u mě na kanále docela hodně poslední dobou, ale je to tím, že ten tak je fakt dobrý. A jak mě, tak Xerotátovi, který je tady v krásně modrém Loizovi, se mnou v četě, tak se nám s nima opravdu daří. A povedla se mi, když jsme hráli spolu v četě, velmi dobrá bitva. Bylo to odehraný asi o půl třetí ráno. Takže jsem už na tu hru sotva viděl, ale byla to fakt nádherná bitva. Název, možná vás trošičku zmátnul název bitvy, který bude ve stylu Kemper, nikoliv vítěz. A přesně v tomhletom duchu se bude tahle bitva odehrávat. Já jsem si trošku jsem si vědom, že pod touhle bitvou, nebo pod tímhle videem s touhle bitvou, budou komentáře typu Kemper a Ukempenec a měl si jim jet pomoct a tak. Ale já mám v té hře už opravdu hodně zkušeností, když sečtu bity na všech účtech, blíží se to k 70 tisícům bitev a poznám, ve které situaci jít pomoct jako agresivněji a ve které situaci jako low tier mám zůstat spíše ve skrytu a využívat spotovací mechaniky hry a hrát to na dálku, na vzdálenost. On je totiž rozdíl mezi kampaním a kampaním. Je rozdíl mezi kampaním, kdy si prostě na začátku bitvy stoupnete do nejbližšího keře a tam stojíte úplně celou bitvu, dvakrát si vystřídíte a umřete. A je kampaň, kdy hrajete tak, že využíváte pohyblivost toho stroje, přemýšlíte nad tou hrou, přemýšlíte nad tím, kde budete kempit nebo odstřelovat, je lepší slovo, abyste z toho vytáhli co největší výsledek, výkon. A opravdu, když jsem šestka v sedmičkách, tak já se nebudu frontálně prostě přestřelovat s Tigrem, s SU 122-44 a tak. Proto za malou chvilku tadyhle je ten keřík, tadyhle ten keřík. Tam si právě teďka najedu a od této chvíle se z něj v podstatě nehnu. Nicméně, kdybych tady nebyl a kdybych jel někam dopředu a umřel bych, tak tu bitvu nikdy nevyhrajeme. Pro ty, co to chtějí vypnout, už teďka v téhle fázi toho videa, jenom z toho, že tady budu asi 2 nebo 3 minuty sedět v keři a budu tady střílet, jinak tady jsem dal blind do toho tygra a ta rána prošla, protože teďka se spotne a má o zhruba 100-150 HPček míň. Tak si počkejte do konce tohoto videa, protože konec téhle bitvy bude obzvláště zajímavý. A konec téhleté bitvy, tak tam bude docela dost ukázka přece nějakého skillu, samozřejmě štěstí, ale ten konec bude fakt zajímavý. Takže tadyhle klasicky si tady něco zkouším nastřílet, Xerotáter tady bohužel umře, protože na něj rašlo SUčko a Loiza nemá úplně šťastnou penetraci, vidíte, že já ho tady jako goldama cinkám, takže on bohužel skapal na to SUčko a vidíte, že nyní je ta situace 3v6, skóre je 1:4, což rozhodně není nějak extra. A já mám tady zatím 700 damage, teďka bude furt 700 damage, protože jsem ho cinknul. A všimněte si tadyhle toho ISka. Tohle ISko má 126 HPek. A tohleto ISko mi pomohlo vyhrát tu bitvu, ačkoliv myslím si, že byl nejhorší na damage. Ale tím, jak tady strašně dlouho přežíval a nepřátelé ho nemohli probít a pořád se zaměřovali na něj místo na mě, tak to mi hodně pomohlo v této bitvě. Takže to je roll 104, krásný. Takže tady jsme společně s tím ISkem vyřešili to SUčko a to KVSko. No, teďka se jim spotla. Teďka se jim spotlo to druhý KVSko, taky na Kemper postu, takže já mu to tady pošlu. Myslím si, že tady klapne ještě jedna rána. No a myslím si, že teďka ho doklepnu. A 1375 píše noobs. V téhle fázi hry. Počkejte si do, řekněme, ještě pozdější fáze hry a udělejte si názor nad tím, jak si tenhle člověk jako právě nakálel do úst. Tak, necháme to dál běžet. Tady je KV2,
Já tím, že tady stojím v křoví, tak on nemá příliš moc šancí mě spotnout, nespotl mě, on má špatný dohled a přitom v tom křoví je to docela hodně slušný. Tady se objevil stokový panter, ale ten stokový panter měl 900 HPček a i tak dokáže být hodně nepřímý. Takže teďka ten panter zabíjí to jesko a já jsem sám proti panterovi na 300 HPčkách a proti tigrovi na tisícovce. A teď baborať, mám šestku. Ale přece jen to by nebyla dobrá bitva, kdybych měl proti sobě super unikum nepřítele. Samozřejmě tady jsem se nechal trefit o to pantera, dobře, ale vyřešil jsem pantera, zajistil jsem si svůj čtvrtý kill. No a teďka jo, a 13 už píše, come on bro. Myslím si, že teďka ještě napíší you got this, jakože máš to. Takže on nám nejdřív nadává do noobu a pak tady, když vidí, že ten noob není zas až takovej noob, tak tady začne podporovat a tak. Takže tadyhle jsem dal několikrát tigrovi, bohužel jsem u něj dvě schytal, což bylo docela nepříjemný. Tady jsem se bál, že jak jsem naboural, tak si pro mě ten tygr stihne dojet. A teďka trošičku to, o čem jsem hovořil už v dřívějších fázích tohoto videa, je nejen, že jsem jakoby, to, že jsem střílel na velkou vzdálenost, tak téhle bitvě hodně pomohlo. Ale na konci jsem se taky bavil o zajímavém outplay. První část outplay to byl ten panter, to už jsme vyřešili. Půlku tygra už jsme taky vyřešili a teďka ještě zbývá těch zbylých 600 toho tygra. Já vím, že tady za tím domečkem je takhle, tady se vejdu. Já mám malej tank, tady se vejdu. A já to pustím. Počítal jsem s tím, nebo myslel jsem na to, že když si vlezu semka za ten dům a ten tygr pojede za mnou, což jakože jede, tady jsem se bál, že spadnu. Tak jsem trošku jsem spolíhal na to, že ten tygr to nevytočí a spadne dolů. Koukejte, co se stane. Nevytočil to, spadl dolů, mysnul, já jsem dal ránu a teďka ho tady bouncnu goldem na střechu. Ano, jako goldil jsem hodně, protože jsem chtěl tu bitu vyhrát, ale fuck it. Rána do boku, tygr vystřelil, myslím si, že tady si už přebyl na APčko. Ano. A teďka vyjde mi pěkná rána na kopulku. No a tygr leží pásama vzhůru a já z této bitvy odcházím s 5 kily a 3320 damage. Mko, high caliber válečník, Redly Woltersovka, Levheislova medaile, zlatý stužky, skoro 13 base expů, což je fakt krásný, v četě přes 4000 damage. Efektivita byla dost špatná. Ale hold, střílel jsem na velkou vzdálenost a tenhle stroj má tolik kousků munice, že to nějak plně nevadí. Co se týče kreditu, tak za tuhle bitu bylo 101 000 čistýho a jelikož jsem hodně goldil, tak jsem viděl pouze 20 000 hrubýho, necelých. Ale já si myslím, že bitva to byla fakt pěkná. Na chvilku to byl světový rekord s tímhle tankem a na tu chvilku myslím zhruba půl hodiny, než Xerotata zahrál svoji 3600 damageovou bitvu, ale hold, nedá se nic dělat. Tak jo, já vám moc krát děkuju, že jste shledali toto video, pokud vám video líbilo, budu rád, že ho ohnotíte lajkem, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikly další videa z mé tvorby a to bude asi všechno. Tak pokud stále přemýšlíte nad Loizou, tak za mě rozhodně skvělý tank a doporučuji. Tak jo, mějte se moc hezky. Já jsem Xero a ahoj.